Krásný energický den. Dnes si představíme Teslu Model 3, označenou jako Standard Range Plus. A je to modelový rok 2021. Ve svých videích se Tesla Model 3, respektive Tesla obecně, relativně často věnuji. Tesla Model 3 Long Range se věnuji z definice věci, protože to je jediný vůz, který vlastníme. A to znamená, že řada videí už vznikla o Tesla Model 3 Long Range, který byl modelový rok 2020. Tohle je tedy Tesla Model 3 Standard Range Plus, modelový rok 2021. Auto, které je 7 měsíců staré, to znamená, bylo zakoupeno v létě 2021. A v této recenzi se tedy budu zaměřovat na rozdíly mezi tou verzí Standard Range a verzí Long Range. A ty rozdíly jsou dvojí. Za A je tento vůz zadokolka, to znamená, má jenom jeden motor a má hnanou jenom jednu nápravu, a to tu zadní. A za B má menší akumulátor. Jinak je v zásadě ten vůz shodný. To znamená, když půjdeme k tomu hnacímu ústrojí, tak vzadu je motor, který je s permanentními magnety. Je to úplná špička toho, co můžete jako hnací ústrojí mezi elektromobily mít. Je extrémně efektivní ten motor. A v případě, když byste měli čtyřkolku, tak potom vepředu máte ještě asynchronní motor, který má trochu jiný projev, je lehce méně účinný, ale zároveň má výrazný záběr od nuly, od nulových otáček. Elektromotory nevyžadují to, aby se museli roztočit, aby jim naběhla křivka toho kroutícího momentu. My u téhle zadokolky máme to hnací ústrojí naladěno, nebo ten pohon, ten motor je naladěn na 208 kW, což je nějakých 283 koní a má 420 Nm kroutícího momentu. Tak jako u té čtyřkolky, když se s autem jedete, tak to má nádherný záběr, zátah od spodu, zároveň má dostatek té síly v jakémkoliv pásmu rychlosti, kterou byste mohli jezdit po českých nebo slovenských silnicích, kdy maximální rychlost tohoto vozu je 225 km hodině, což jsou rychlosti, s kterými se nedá jezdit, že jo, v Československu. A zrychlení z 0 na 100 je 5,6 vteřiny. To znamená, oproti té čtyřkolce poznáte, která má 4,4 vteřiny z 0 na 100, že ten kopanec, ten zátah není až tak brutální, ale z pohledu řidiče, který se pohybuje na českých nebo slovenských silnicích, tohle je auto jak víno. Dalo by se to přirovnat k tomu, jako kdyby pořád před vámi jelo auto, které vás stáhne na gumě. A podle toho, jak silně šlápnete na plyn, tak silně vás přitahuje ta guma. Jo? Kdežto u toho modelu 3 Long Range, tam, když šlápnete prudce na plyn, tak to je úplně, jak kdybyste byli na pevném laně a někdo za vás trhnul, jak kdyby vás někdo táhnul. Jo? Je to takový kopanec, kdežto tady ten kopanec není tak silný, ale z pohledu běžného smrtelníka je to fakt zážitek s tímto Standard Range modelem jezdit. Cítíte, že to auto díky tomu, že nemá hnanou přední nápravu, to bude určitě třeba několik 70 kg méně hmotnosti na té přední nápravě, a zároveň má menší akumulátor, který dohromady to znamená, že auto je o 230 kg lehčí s řidičem. Tohleto auto má 1700 kg s tím normovaným 75 kg těžkým řidičem, kdežto u Long Range verze je to 1930 kg. A vy poznáte, že to auto působí lehčím dojmem. Přece je to téměř čtvrt tuny, což poznáte při té jízdě. Zdá se, že ten akumulátor, jak je menší, tak v zimě, teď to byl zimní test, tak on patrně rychleji prochladne a zároveň se tam tím, jak je menší, tak se musí více chránit proti podchlazení nebo přehřívání, a zdá se, že když vyjedete,
s prochlazlou baterií, tak ten rekuperační účinek se zdá být o něco menší, znatelně jaksi menší, než je to u toho modelu Long Range, který má jednak ten silnější brzdný účinek díky tomu, že má ty elektromotory 2 a zároveň má větší kapacitu, kam tu energii z toho, řekněme, dynamo provozu, kam ji ukládat. Zároveň mě překvapilo, když jsem auto z testovacích důvodů nabil na 100%, že i poté, co jsem vyjel, tak bylo stále možné s vozem rekuperovat, to znamená, že to relativně rekuperovalo. A tak jako u toho modelu Long Range, zde máme možnost řídit jedním pedálem. Takže si to teďka ukážeme. Já teďka jedu na křižovatku a sundám nohu z plynu a auto nám, dívám se, jestli mám dát někomu přednost nebo ne, a auto úplně zastavilo a teď, protože nikomu přednost dávat nemusím a za mnou jede auto, tak na to šlápnu a krásně auto s takovou neuvěřitelnou lehkostí vyrazí. Podvozek nebo řízení kola, to je přesně stejné jako u modelu Long Range. To znamená, že vy poznáte, když jedete na nerovnostech, že auto má poněkud tuší podvozek. Je to pořád v takovém, jako řekl bych, komfortním pásmu, ale ve srovnání s řadou jiných elektromobilů je to o něco tuší. Zároveň to Tesla dohání tím, že mají velice komfortní a tak jako lehce sportovní sedačky. Mohly by být sportovnější, oni ty sedáky mají dělaný, přijde mi na americké zákaznictvo, jsou takové, mají malé boční vedení ty sedáky, to boční vedení v těch operacích je fajn. To stejné řízení asi by mohlo mít ve srovnání s některými prémiovými značkami, mohlo by být trošku lepší odezvu to řízení, ale jako z pohledu každodenního ježdění, nebo respektive, když si to přepnete do toho režimu sport, kdy vám to jako stuhne příjemně, tak je to fajn. Já musím říct, že za sebe, já jsem velký advokát zadokolek u těch elektromobilů. Naprosto se toho nemusíte bát, že jo, dřív, když bylo těžký motor s převodovkou vepředu, kardanem dozadu, hnaná zadní náprava, která nebyla zatížená, tak to bylo nepříjemné, až jako nebezpečné, že jo, na dešti, za mokra, na sněhu, na náledí, jo. To bylo prostě, to bylo často až jako neovladatelné a pak se dělaly takové ty věci, že jste tam prostě vozili pytel cementu, že jo, vzadu, abyste to měli zatíženou tu zadní nápravu. Tak nic takového se neděje u elektromobilů, jednak máte nádherně rozložené těžiště hodně do středu vozu a hodně nízko, protože máte dole skateboard platforma, mezi nápravami pod posádkou máte těžký akumulátor a zároveň to hnací ústrojí, ten motor je uložen nad tou hnanou nápravou, respektive mezi koly. Jo? Takže ta hmotnost je krásně tam, kde ji potřebujete, aby to bylo skvěle ovladatelné. A já vlastně, moje preference příštího elektromobilu pro nás jako domácnost, rodinu, tak by byla v zásadě právě zadokolka elektrická. Měříme-li hluk u modelu 3, tak v této verzi je při 50 km hodině, je to kolem 56 decibelů na zimních pneumatikách, což je podobné jako u předchozího modelového roku Long Range, kdy to nemělo vepředu lepená skla, ale v rychlostech 90 a 130 km hodině je pocitově vůz tiší. Při 90 km hodině je to nějakých 64 decibelů a při rychlostech 130 km hodině je to kolem 67-66 decibelů. Testovaný vůz byl vyroben v Americe, ve Spojených státech, v Kalifornii a má akumulátor se stejným chemickým složením jako Tesla Model 3 Long Range. Je to takzvaný NMC, nikl, mangan, kobalt, katoda v článcích. To jsou takové velké tuškové baterky, kterých je tam naskládáno několik tisíc do toho akumulátoru, který je takhle dole skateboard platforma uložen mezi předními a zadními koly pod posádkou. Má nominální kapacitu 54 kWh a využitelnou kapacitu 51 kWh u tohoto modelu, který byl označován Teslou jako Standard Range Plus. Podle VLTP standardu ten vůz ujede 448 km na jedno nabití. VLTP standard je
testovací cyklus na 23 km dlouhé vzdálenosti v laboratoři 23 stupňů Celsia a průměrná rychlost je 53,5 km v hodině. To znamená hodně takové teoretické hodnoty, je to spíše proto, aby se porovnávaly automobily mezi sebou, nesouvisí to moc s reálným dojezdem, respektive pro lidi, když se řekne dojezd, tak mají představu, že ho sednu do auta a jedu na dálnici daleko, že jo, tak dojezd. V létě, když půjdete po městě a budou ty teploty kolem 23 stupňů Celsia, tak ten dojezd bude přes 500 km, 515 km. A zároveň v zimě, když sednete na dálnici, pojedete na dálnici a bude 10 pod nulou a pojedete 130 km hodině, tak ten reálný dojezd bude kolem 250 km. Když byste ten akumulátor do 100% nabili a vybili ho až do nuly. Ten lithium-iontový akumulátor, který je s tou chemií NMC, není vhodné nabíjet na denní bázi nebo pravidelně do 100%. Kvůli životnosti toho akumulátoru je vhodné nabíjet, řekněme, do 90%. Majitel nabíjí auto do 80% denně. On s tím autem urazí, za 7 měsíců urazil 27 000 km, je to kolem 200 km denně má nájezd a přes noc vždycky nabíjí. Palubní nabíječka, kterou to nabíjí, to auto má 11 kW, 3x16 A, respektive z jedné fáze zvládá, to je stejné u Tesla Model 3, zvládá až 32 A, až 7,4 kW. Potom vy v podstatě, kdybyste přijeli úplně prázdní, tak za nějakých 5,5 hodiny máte doplná nabito. Podle VLTP standardu máte spotřebu 14 kWh na 100 km a zajímavé je, že majitel v mixu, řekněme letně podzimním mixu do konce října, měl spotřebu 14,3 kWh na 100 km a to tam měl dvě třetiny jízd po dálnici v rychlostech přes 120 km hodině. Takže úplně famózní spotřeba u Tesla Model 3, to je úplně etalon toho díky tomu krásnému aerodynamickému tvaru a špičkovému velice v podstatě úplně state of the art, to je prostě jedno ten z nejlepších elektromobilů, který můžete elektromotorů, který můžete v elektromobilu mít v Tesla Model 3, tak jsou to neskutečně nízké spotřeby na to, jakou dynamiku a komfort to auto nabízí a v zimě jezdí se spotřebou 16,9 kWh na 100 km. To znamená, že za 27 000 km má průměrnou spotřebu, Martin, 15,3 kWh na 100 km. A pokud bych to vzal konzervativně, že nabíjí v noci za 4 koruny za kWh, možná jsou to taky 3 nebo 2,50, tak on by se pohyboval někde kolem 60 haléřů na kilometr v nákladech na jízdu s tímhletím vozem, pokud bychom se počítali energii. K vozu dostanete dva nabíjecí kabely, ty jsme si ukazovali v testu na long range model. Jeden, který se označován jako typ 2, typ 2, který můžete na veřejných AC stanicích střídavým proudem nabíjet těmi 11 kW a druhý kabel, který je, řekněme, nouzové nabíjení z jednofázové zásuvky, kterou já zase rád ukazuju ve videích, když cestujeme, tak to, když jsme někde v hotelu, tak tím nabíjím 3 kW, ale prostě přes noc za třeba 14 hodin bez problému, nebo přes večer, prostě nabijete potom ten akumulátor. Na cestách je maximální rychlost nabíjení krásných 170 kW. Já jsem byl schopný měřit, ukázat 166 kW. A obrovskou výhodou Tesel je velká síť po Evropě superchargerů, respektive po světě, kde můžete tyto rychlosti využívat, kdy v podstatě efektivně vy na ty dlouhé trasy jezdíte z, řekněme, každých 200 až 280 km podle toho, jestli to zima nebo léto, zastavíte na nějakých 25 a 20 minut a auto nabijete a pokračujete v cestě. Zároveň díky tomu, že je ve voze konektor, který je označován jako CCS, což je evropský standard, tak vy můžete nabíjet rychle na více než 500 000 míst nabíjecích bodech po Evropě a v České republice jich bude dneska přes 1000. Při ultrarychlém nabíjení zvládá Tesla Model 3 standard range krásných 166 kW. Interiér vozu doznal mezi těmi modelovými roky 2020 až 2021 upgradeu a působí, řekněme, decentněji. A tak jako řekněme, já bych řekl, že líbivěji a tak jako dospěleji. A zároveň se tématu praktičnosti hlouběji, prosím, věnovat nebudu, protože vozy jsou totožné jako long range verze
a stejně tak u technologií. Ty technologie jsou zcela totožné, to znamená, prosím, podívejte se na moje video 2 roky s Teslou Model 3. Z pohledu designu a bezpečnosti je to auto 100% totožné s long range verzí. To znamená, nebudu zabředávat úplně jaksi do detailů, vidíme, pořád jsou tady tedy standardní LED světla, která mám pocit, že oproti tomu modelovému roku 2020 mají takové ostřejší hrany. A tak jako u toho našeho modelu long range, musíte je občas dát jako automaticky seřídit ta světla. Mně přijde, že se jako mají tendenci rozkalibrovávat během měsíců, kdy to auto používáte. Stejný design, kdy máme tady trošku jakřejmě spláclejší tu přední část a zbytek tady takové maskulinní tady ta záď. Stejná prosklená střecha, stejné aerodynamické tvary, 0,23 aerodynamický otvor CX na milimetr stejné rozměry, to znamená v podstatě 4,7 metrů dlouhý vůz, bezmála 290 cm rozvor, vzdálenost mezi předními a zadními koly, necelých 210 cm široké auto a 144 cm vysoké. Tak jak se u elektromobilů sluší a patří, tak je vepředu poměrně slušný kufr, který má 88 litrů. A celkem potom s tím zadním kufrem je to 560 litrů úložného prostoru. Tohle je auto o velikosti oktávky a zároveň i toho úložného prostoru má spoustu. My vlastně jsme zvyklí jako pětičlenná domácnost s takovýmhle vozem cestovat i na dlouhé trasy. Podívejte se na video, kdy jsme byli na jihu Itálie. Můžete připnout na vůz takové ultra aerodynamické střešní nosiče, 75 kg rakev, tažné zařízení. I u toho standard range modelu může mít až 1000 kg bržděného přívěsu a svisle to tažné zařízení zvládá 55 kg. Opět stejná kola u toho testovaného vozu 235x45R18. Vidíme, že zde jsou trošku novější. U toho modelového roku 2021 novější ty poklice, nicméně design je podobný. A v čem se ten design liší v tomto modelovém roce je, že máme chrome delete, to znamená, nemáme zde chromované kliky, tady okraje, oken a tak dál. Domnívám se, že to jde s dobou a že to je jaksi velice vkusné s těmi černými prvky. Zlepšením je, že vůz u toho kufru zadního disponuje nově elektrickým otvíráním a zavíráním, které můžete ovládat i uvnitř z vozu, respektive z mobilní aplikace. A z pohledu aktivní a pasivní bezpečnosti je to jeden z nejbezpečnějších osobních automobilů sériově vyráběných na planetě. Má 5 hvězdiček v nárazových testech podle Euro NCAP a špičkové systémy, které se starají o vaši aktivní bezpečnost, že máme zde radar, máme zde 8 kamer, 12 čidel a to auto neustále kontroluje situaci kolem sebe a je, pokud jde o palubní počítač, respektive elektroniku a ten hardware taky připraveno na plnou samoředitelnost. A z pohledu ekologie je to jeden nejekologičtější z elektromobilů v takovéhle třídě nebo elektromobilů vůbec, protože má ultranízkou spotřebu, má malý akumulátor. V zásadě ta uhlíková stopa elektromobilu se váže na to, jak velký má akumulátor. Čím menší, tím rychleji se dostane to do bodu zvratu, kdy jste jako s tím elektromobilem ekologičtější než u spalovacího auta. U Tesla Model 3 Standard Range je to u nějakých 35 tisíc až 50 tisíc kilometrů v kontextu českého energetického mixu. Čím víc budete mít zelené energie v tom mixu, tím blíže to bude k nějakým 35 tisícům kilometrů, kdy potom pozbytek životnosti, a řekli jsme si u toho akumulátoru, že se tady bavíme o tom, že to je třeba 900 tisíc kilometrů nájezdu, a nebo více, tak jednoznačně je to tedy ekologičtější než spalovací vůz a zároveň je to nesrovnatelně ekologičtější z pohledu těch lokálních emisí. Tady ve městech, když se elektromobily pohybují, tak nezatěžují své životní prostředí žádnými emisemi, spalinami z výfukového potrubí, tak jak je to u spalovacích aut. Takže jednoznačně to je cesta, která zlepší životní prostředí a prodlouží životy lidí
ve městech. Zároveň elektromobily jsou tiché, to znamená, nezatěžují taky to životní prostředí hlukem. Ale pokud se bavíme o tom, že chcete být opravdu ekologičtí, tak to není o tom, že pojedete jezdit sami v autě po městě, které má 1,7 tuny. To nemá s ekologií nic společného, to není ekologická doprava. Choďte pěšky, jezděte na kole, používejte hromadnou dopravu. A když se takhle chováte, tak určitě budete rádi, když kolem vás budou jezdit elektromobily a nikoli spalovací auta. Standardní Teslu Model 3 koupíte v České republice za 1 325 000 korun, včetně DPH. Tesla má svůj showroom a servisní místo v Česlicích u Prahy. To je zatím jediné místo v Československu. Doufám, že brzy se dočkají i slovenští kolegové, že budou mít servis v Bratislavě. Při té modré barvě s tím černým interiérem a se základními koly je ta cena 1 382 000 korun včetně DPH. Jinak dnes, když si objednáte Teslu Model 3, tu standardní, tak přijde z Číny, z čínského šanghajského závodu a bude mít jinou chemii toho akumulátoru, který zároveň bude větší. Bude mít využitelnou kapacitu 57 kWh, nominálně 60 kWh a vzhledem k tomu, že půjde o chemii, která je označovaná jako LFP, to znamená litium-iontová baterie, která má ale v katodě železofosfát chemii, je to baterie, která je těžší ten akumulátor, ale zároveň tedy větší kapacita a zároveň je to akumulátor, který je potřeba na týdenní bázi do 100% nabíjet, tak znamená, vy efektivně máte delší dojezd s tím vozem výrazně, protože má větší kapacitu a zároveň ho nabíjete do 100%. A je to také chemie, kdy v podstatě nemůže dojít nikdy v podstatě při nárazu k tomu, aby ten akumulátor vzplanul. A zároveň je to akumulátor, který bude mít zhruba dvakrát větší počet cyklů, než klesne kapacita toho akumulátoru o 20%. U NMC chemie je to 3000 cyklů, to znamená, když bychom reálně se bavili o tom, že máme průměrný dojezd třeba 300 km, na jedno nabití, tak se bavíme o tom, že to je 900 000 km, které urazíte s vozem, než jeho baterie, akumulátor zdegraduje o 20%, kdežto v případě té LFP baterie to bude třeba dvojnásobný počet cyklů. Vy se dostanete efektivně s tou životností toho akumulátoru třeba přes 1,5 milionu kilometrů. To bude nesmrtelné, to auto. Pohledu toho, když máte jednoduchý motor, který nevyžaduje žádný servis. Do servisu se jezdí dobrovolně u Tesly. Jo? Tesla doporučuje, abyste tam jednou za 2 roky přijeli. Snad se nezměnila nějak výrazně ta cena, která byla 2000 korun plus DPH za ty servisní práce. Záruka na vůz je 4 roky nebo 80 000 km, záruka na akumulátor je 8 let nebo 160 000 km. Kdy vám garantují, že ta původní kapacita neklesne pod 70%. Pokud jde o pojistku, povinné ručení pro člověka jako v mém věku, který žije na okraji Brna a má všechny bonusy, tak povinné ručení bude stát někde kolem 2,5 tisíce korun ročně a plná pojistka, havarijní, živel a tak dál. Ta nejlepší možná pojistka, včetně toho, že vám první 3 roky dají plnou cenu vozu, když byste měli totální havárii, tak ta bude někde za 25 000 korun na rok. A jinak se zdá, že se roste zájem o Tesly a i Tesla se jim prodlužuje doba dodání. Bývaly doby, kdy to bylo třeba 6 týdnů. Dneska, když si dáte do konfigurátoru tohleto auto, teďka na konci února, tak Tesla odhaduje, že vám vůz dodá v srpnu 2022. Tak to je vše, přátelé. Co říkáte na standard range Tesla Model 3? Já jsem z začátku, že teď 4 roky řídím elektromobily a tu naši Teslu máme přes 2 roky. A za začátku jsem říkal, to přece vůbec jako nedává smysl si kupovat takovýhle auto pro pětičlennou rodinu, kde do kterého se komfortně vejdeme a s malým dojezdem, jako, nebo s menším dojezdem. Ale po těch 4 letech realita je fakt taková, že i když najezdíme, já nevím, já najezdím 50 000 km, protože hodně, že ho testuji za rok kilometrů, protože hodně prostě testuju elektromobily, ale i pro tenhle obrovský nájezd mě by toto auto úplně stačilo, protože
95% dní v roce, kdy my buď jezdíme kolem Brna nebo na výlety po České republice, nebo já jezdím pracovně Brno-Praha, tak to úplně stačí ten dojezd, kdy v zimě to je přes 200 a v létě přes 300 km reálných těch dálničních. A na to, že dvakrát do roka jedeme na nějakou dovolenou přes půl Evropy, tak to je přece úplně jedno. Ten čas, kdy tam trávíme nabíjením na té dlouhé cestě dvakrát do roka v kontextu toho, kolik máme těch hodin života za ten rok, tak je to naprosto statisticky zanedbatelné. Jo? A jestli pojedeme na jih Itálie o 2 hodiny déle a jsme v dovolenkovém režimu, tak je to úplně jedno. Jo? Ale celý rok to auto je o 1/4 tuny lehčí a přitom co do prostornosti 560 litrů kufry, 5 lidí se tam v pohodě vejdeme a když je potřeba vzít té bagáže víc, tak od toho jsou rakve, tažné zařízení. Jo. Mně to vlastně začíná dávat takový smysl. My jsme 300 metrů nad mořem, my máme radost, když vůbec jako napadne v zimě sníh. My vůbec jako nepotřebujeme v zásadě tu čtyřkolku, nepotřebujeme auto, které má 450 koní. Tohleto auto, které má 280 koní, je prostě přece úplně jako paráda, nádherné svezení 5,6 vteřiny z 0 na 100, co bychom si jako chtěli víc jako od auta. Jo. Takže mi to začíná dávat obrovský smysl vlastně kupovat auta s takovým akumulátorem, který objektivně potřebujeme. A vlastně já když přemýšlím nad tím, co bude náš další elektromobil, tak právě mám silnou preferenci pro to zase sedan kvůli spotřebě a aerodynamickému odporu. A zároveň prostě pro nás jako vyčlenou rodinu tak úplně stačí nějaká si základní prostornost. Zadokolka, to fakt je parádní prostě pohon u těch elektromobilů díky tomu, jak je zatížena ta zadní náprava. Nepotřebuju, pokud nejezdíte prostě fakt jako do hor nebo nežijete v horách, tak ta čtyřkolka jasně, že je jako bezpečnější a je v těch za deště a na sněhu, tak je to určitě jako lepší, ale přece většina z nás nejezdíme jako závodníci, jezdíme v klidu opatrně a pak ta zadokolka fakt úplně stačí a zároveň nám prostě drtivé většině z nás, když jezdíme v průměru 30 km denně, tak proč bychom měli mít 500 km nebo kolik 400 km dojezd? Nepotřebujeme ho, jo? Takže to je levnější pojistka, lehčí, tím pádem ekologičtější, jo? To prostě dává takový smysl a když přemýšlím o nějakém našem dalším autě, tak myslím si, že to bude mezi top 3 auty přesně tahle Tesla Model 3 s tou základní baterií. Děkuju pěkně za dosledování dalšího videa, co na Standard Range říkáte vy. Jsem Jan Staněk, rád bych inspiroval milion lidí k přechodu na elektromobil a čistou energii. Pokud to není první video, které ode mě vidíte, prosím, podpořte mě tak, že budete odebírat tento kanál. A obrovské poděkování patří těm z vás, kteří mě podporují jako nezávislého autora a stali se patrony, jako například Martin, který mi svůj vůz na týden půjčil na testy. Pokud máte elektromobil, ať už nový nebo starší, který jsem ještě netestoval, a budu rád, když mi ho půjčíte, tak abych ho zprostředkoval divákům. Mějte krásný, energický den a pokud by vás zajímalo, co právě natáčím, tak se podívejte na můj Instagram, kde také publikuju pravidelně novinky ze světa elektromobilů.